Ahoj, já jsem Monča a vítám vás u mého dalšího videa, tohle bude vlog. Dneska je neděle a vyrážíme s přítelem na rande, tak jsem se rozhodla, že vás vezmu sebou, protože se chystáme objevovat nějaké nové podniky, tak by to pro vás mohla být inspirace, kam zajít. My jsme se teďka vrátili z města, nakonec jsme byli na snídani v kafé Waffle, což se dřív jmenovalo Wafflin. Předtím ve Wafflinu jsme nebyli, takže to nemůžu porovnat, ale mají sladké wafle, mají i slané wafle, s avokádem jsem koukala a mají i veganské wafle. Takže si asi vybere každý. Já jsem si každopádně dala sladkou wafli s jahodama, jak jste mohli vidět na záběrech, a přítel si dal čokoládovou s marshmallownama. Obě wafle byly moc dobré. Dostala wafli, 15 minut jsem na ní koukala, jak mi stydne, a až potom dorazila přítelová wafle a až potom nám donesli příbory, ale ta wafle byla dobrá i studená. Pak jsme se chvíli procházeli, ale trochu nám sprchlo. A pak jsme se vydali do lasagnerie na oběd a já jsem měla příchuť quattro formaggi a přítel měl bolognese. My jsme si to v půlce pak vyměnili, aby jsme oba ochutnali obě ty příchutě. Obě byly fajn, akorát to bylo hodně horké ze začátku, takže pozor, kdybyste tam šli, tak hodně foukejte, protože ten sýr je opravdu hodně horký. No a dneska už budeme doma a já budu stříhat vlog číslo 1, který jste už asi viděli. Pokud ne, dám vám odkaz do popisku videa. Tak k večeři budeme mít tyhle ty krutí prsní řízky z Lidlu, je moc chutnej. A budeme je mít právě takhle smaženou zeleninou, tam se je od Novaka přílohová a mám jenom jednu, a protože to bude porce pro dva, tak tady mám ještě tenhle ten sáček z Icelandu a to je hrášek, mrkev a květák. No a takhle to vypadá, teď si k tomu ještě dáme tady barbecue omáčku, to máme rádi. Dneska máme začátek pracovního týdne a já jsem v práci.
Uvidím, co se dneska bude dát všechno natočit, ale určitě vás vezmu sebou na oběd. Dneska k večeři dělám tvarohové meruňkové knedlíky. Ty knedlíky můžete klidně plnit i švestkama nebo jahodama. A recept se skládá jenom ze tří ingrediencí. Je to vajíčko, dětská krupička a tvaroh. A pozor, tvaroh je potřeba ne vaničkový, ale ten balený, protože ten vaničkový je takový vodový a pak by vám nedrželo těsto. Tenhle recept mám mnohem radši než kynuté knedlíky, protože je velice lehký a právě dá se dát i takhle k večeři. Takhle vypadají knedlíky, když už jsou uvařené. Já mám vypočítané, že z té dávky, kterou jsem dělala, mě to vyjde na nějakých 8 knedlíků. A ještě si to ráda takhle dozdobím zakysanou smetanou lehkou, přítel to má rád s máslem a navrch si takhle dávám granko. Takhle vypadají knedlíky, když už jsou nazdobené. A kdybyste náhodou chtěli nějakou další inspiraci na zdobení jídla nebo co obecně uvařit, tak se můžete mrknout ke mně na Instagram, kde ten inspirace mám víc než dost a můj Instagram se jmenuje Monikoviny. Thank you.
dělají přidýlka. My už máme po koncertu, bylo to super, teďka jdeme do auta a jedeme směr Praha. My už máme 2 hodiny ráno, právě jsme dorazili z Hradce do Prahy, domů. Koncert byl super, mně se to moc líbilo, doufám, že příští rok pojedeme znova, ale teď už jsem strašně unavená, těším se do postele. Tady už ukončím tenhle ten vlog. Pokud se vám líbil, dejte mi prosím like a pokud nechcete zmeškat moje další videa, tak dejte odběr mého kanálu. Já se budu těšit příště a mějte se hezky. Ahoj! Thank you.